Dobrý den, vítejte u videa, které vám ukáže, jak se dají efektivně vizualizovat vaše výzkumná data. Mé jméno je Kristýna Paulová a jsem zaměstnancem knihovny ČZU. V prezentaci si nejdříve řekneme něco obecného o vizualizaci dat, pak něco o obsahu, formě a pak si ukážeme několik příkladů, jak to vypadá v praxi. Výzkumná data, tedy výsledek vašeho bádání, je jednou z nejdůležitějších částí vaší práce. A existuje několik možností, jak je můžete ta data ve své práci popsat. V zásadě existují možnosti tři. Slovní sdělení, tabulka a graf. Každá možnost se hodí pro nějaký jiný typ dat. Nejčastěji se ale využívá kombinace těchto forem. Zjednodušeně můžeme říci, že pomocí slovního sdělení popíšete třeba jednu či dvě hodnoty, případně nějaký trend. Pomocí tabulky popíšete velké množství stejně důležitých dat, u kterých je důležitá i přesná hodnota. Graf je pak skvělý pomocník, když chcete vyjádřit porovnání hodnot. Důležitý je tvar dat, spíš než jejich přesná hodnota, případně vývoj v čase. Často se využívá pak kombinace slovního sdělení, kde vyjádříte třeba nějaký trend, který vaše data mají, a k tomu doplníte graf či tabulku, která tento trend dokládá a ukazuje, vizualizuje lépe. Dál už se zaměříme na grafy, které jsou velmi využívanou a užitečnou formou, pokud se tedy využívají efektivně. Musíme si uvědomit, že graf není jenom obrázek. Když do práce vložíme graf, má to mít smysl. A není to jen něco, co má třeba bakalářku ozvláštnit. Každý graf musí mít cíl, musí poskytnout čtenáři již hotovou analýzu a zároveň musí být jednoduchý, tedy snadno srozumitelný. Předtím, než začneme graf vytvářet, je důležité si přesně definovat, co chceme grafem sdělit, tedy co je cílem. Uvedu to na jednom historickém příkladu. V roce 1986 byl naplánovaný start raketoplánu Challenger. Bohužel nepanovaly optimální povětrnostní podmínky. Bylo extrémně zima a inženýři si byli vědomi toho, že za takových podmínek je start vysoce rizikový. A aby tento fakt doložili, předložili svým nadřízeným tento graf. Tuhle tabulku, spíš graf. A bohužel tento graf jim příliš nepomohl v tom, aby vedení přesvědčil o posunu startu. Z něj totiž na první pohled není jasné, co má graf sdělit. A graf, aby byl užitečný, tak by měl fungovat i sám o sobě. Možná, když by graf vypadal jinak, například takto, a ukazoval by jasně, že když bude teplota někde u 30 stupňů Fahrenheita, tak je riziko opravdu, opravdu vysoké a je to špatné, aby ten raketoplán tehdy startoval. Možná by své vedení přesvědčili o tom, že by měli start posunout a předešli by tak tragédii, ke které nakonec došlo. Protože raketoplán Challenger nakonec těsně po startu vybuchnul a bohužel celá posádka zemřela. Problém první verze grafu je hlavně v tom, že analýzu dat nechává na čtenáři. A to je špatně. To je vždycky špatně. Analýza dat je totiž práce autora. Analýzu dat nedělá nikdy čtenář. Autor svá data totiž už dobře zná, analýzu už nejspíš udělal a tak by měl předložit čtenáři již hotový graf, ze které ta analýza bude znát. V tom případě, i kvůli tomu určitě na začátku svá data seřaďte a přidejte popisky přímo k hodnotám, pokud je to jen trochu možné, aby čtenář nemusel těkat očima mezi legendou a jednotlivými políčky nebo částmi grafu. A určitě se zamyslete nad tím, jak můžete data zvýraznit,
Prostě zvýrazněte to, co je důležité a co chcete grafem říct. Cíl grafu a to, co chce graf sdělit, musí být prostě jasné na první pohled. K tomu, aby byl graf srozumitelný na první pohled, vám mohou ohromně pomoci popisky a graf. Teda popisky grafu a různé texty, které ke grafu můžete přidat. Využít můžete název grafu, podnázev, vysvětlení hodnot, legendu. Naopak jsou prvky, které vedou akorát ke zmatení. A to je veškerý grafický balast, který je navíc. Hlavně si dejte pozor a určitě se vyhněte všem 3D prvkům, zbytečným vodícím čarám, či třeba přílišnému množství barev. Mnohem lepší je opravdu se držet pravidla, že na grafu by možná jste neměli použít víc jak 3 odstíny barev. Jak už jste asi pochopili, design grafu je stejně důležitý jako jeho obsah. Krásný graf s nehodnotným obsahem je jenom obrázek a jako takový je nedůležitý a zbytečný. Graf se špatným designem je nesrozumitelný a jako takový je zbytečný také. Když designujeme graf, musíme se rozhodnout mezi několika typy grafů a pak také využít ty správné barvy a tvary. Pokud se zaměříme na typy grafů, v zásadě se rozhodujeme mezi sloupem, koláčem a nebo spojnicí. Sloupcový graf je jeden z nejvyužívanějších vůbec. A využívá se hlavně k zobrazení různých nespojitých hodnot. Tady vidíte 3 příklady sloupcových grafů. A rozhodně to ale nejsou příklady skvěle nadizajnovaných grafů. Ale můžete vidět hodně jednoduchý, neseřazený. Tady můžete vidět různé složené grafy, sloupcové a podobně. A je namátkou třeba zmíním nadbytečný 3D prvek u toho druhého grafu. Pomocí koláčového grafu se ukazuje procentuální podíl z celku pomocí výseční. A zase tu máte 2 příklady. U koláčového grafu využití 3D zkosení už pomalu vede i k manipulaci čtenáře. Zadní výseče totiž vždycky vypadají menší než ty přední. A to i když mají třeba ty zadní větší hodnotu. A právě to můžete vidět tady na tom spodním grafu, který je vysoce nesrozumitelný a chybou je navíc ještě položení legendy někde stranou, využití obrovského množství barev a v tuhle chvíli byste vy museli sami dělat analýzu místo toho, aby ji už udělal ten tvůrce za vás. Posledním typem grafu je graf spojnicový, který se využívá nejčastěji k popisu nějakého vývoje, třeba vývoje v čase. A protože je tvořen liniemi, případně body, které jsou spojeny linií. A u tohoto grafu jako příkladu zmíním také nějaké jako nešvary a třeba špatně využitou barvu, protože zelený jakoby trojúhelník, který značí maximum, tak docela splývá s tou zelenou, s tou modrou linií. A pokud je také důležitá maximální a minimální hodnota, mohli by se k jednotlivým bodům maxima a minima připojit přímo do grafu přesné hodnoty. Tím by se čtenáři ulehčila práce s odhadováním, kolikže přesně je to minimum a maximum a u které té čáry jako leží. To by byly 3 základní typy grafů, tedy sloup, koláč a nebo spojnice. Každý má své místo. A nyní se zaměříme trochu na využití barev a tvarů. A vězte, že v jednoduchosti je v tomto síla. Určitě, jak už jsem říkala, vyhněte se všem nadbytečným 3D efektům, čarám, pozadím a obecně všem grafickým prvkům, které nemají účel. Nemůžete si je obhájit, proč tam jsou. Když využíváte barvy, je vhodné využít spíš než všechny barvy duhy, nebo ty, které vám například automaticky nabídne Excel, který není úplně v tomhle ten nejlepší,
nejlepší program na grafy, tak třeba jen odstíny jedné barvy. Následně se zamyslete i nad kulturním kontextem barev. Negativa se například často zobrazují červeně, pozitiva modře nebo zeleně a pokud to obrátíte, tak může dojít i ke zmatení, protože čtenář automaticky bude očekávat, že to ne negativum, negativní, bude možná červeně a ne žlutě. A můžete použít i třeba pojmové souvislosti. Pokud vytváříte graf o prodejích ovoce, je vhodné, aby banánový sloupec měl žlutou barvu a jahodový červenou. Když to uděláte naopak, zase trochu stížíte pochopení toho grafu. A v neposlední řadě, barva se skvěle hodí ke zdůraznění toho, co je v grafu důležité. Méně důležité hodnoty můžete nechat třeba jen v odstínech šedé a barvou zvýraznit tu jednu hodnotu, která je důležitá a na které vám v té práci záleží. Tak. Teď si krok po kroku probereme, jak postupovat při tvorbě grafu. A probereme si to od výzkumu, přes nějaký příklad, přes výběr typu grafu, přes tvorbu textu, kam všude můžete vložit text, až po nějakou revizi, která by vždycky měla následovat po té, co vytvoříte první graf, tak byste se nad tím měli nějak zamyslet. Na začátku máte za sebou svůj vlastní výzkum a z ní jste získali surová data. Ty je potřeba zanalyzovat, tedy seřadit, vyhodnotit, využít případně nějaké statistické metody a tak podobně. Tohle všechno nejspíš budete mít popsáno v kapitole metodologie a budete přesně vědět, co s těma datama vlastně máte dělat. Takže tím byste měli za sebou vaši vlastní analýzu. Díky analýze si ujasníte to, co je na datech důležité. Z toho vám vyplene to, co chcete zveřejnit a co je cílem grafu. Cíl si pečlivě definujte a pak se k němu vždycky vracejte, jestli opravdu ten graf splňuje tenhle na začátku definovaný cíl. Já to uvedu na příkladu. Tak. Výzkumná otázka zní, který výrobek v portfoliu je nejméně efektivní, tedy nejméně ekonomicky zajímavý. Z výzkumu máme surová data. To jsou počty prodaných kusů různých výrobků v průběhu roku. Následně si uděláme analýzu, ze které zjistíme, že nejméně ekonomicky zajímavý je produkt A a F. A pomocí grafu chceme tuto skutečnost doložit. Protože jsou to data prodeje v nějakém časovém úseku, a vybereme si správný typ grafu. Takže je to časový úsek, tudíž asi bude fajn možná spojnicový graf, který je nejlepší formou, jak ukázat vývoj v čase. Následně musíme ke grafu vytvořit popisky. Tady vidíte na příkladu, kde všude můžou být popisky v grafu. A vidíte, že můžete využít spoustu možností, které nemusíte ale využít vždy, ale je fajn je využít jako efektivně. A v každém grafu rozhodně asi musíme mít název grafu. I pod názvem může být krátké vysvětlující sdělení. Můžeme, určitě by tam měly být nějaké popisky osy X a Y. Můžou tam být popisky kategorií, legenda grafu, která by ideálně měla být přímo někde jako u těch hodnot. A zároveň každý graf by měl být někde, jako by měl mít nějakou citaci. A to i třeba takovou, i když je to váš vlastní graf, tak tam bude alespoň graf číslo 1, hodnoty prodeje v roce 2019. A tady na graf číslo 1 budete odkazovat právě pomocí této citace přímo z textu. Tak. A vrátíme se k našemu příkladu. Pomocí Excelu jsme vytvořili první návrh grafu. Tady ho máme. A teď přichází ten důležitý moment, kdy se musíme zamyslet nad tím, jestli graf splňuje to, co jsme chtěli a jestli to dělá tím nejlepším možným způsobem. Tedy, jestli ukazuje, že nejméně efektivní je výrobek A a F.
A mně se teď úplně nezdá, že by to vlastně bylo z toho grafu na první pohled znát. Samozřejmě, nemáme tady žádný popisek, ale i tak vlastně nutíme čtenáře, aby on odhadoval, jako hledal si třeba kategorii A a snažil se ji spojit s tou správnou barvou. Těch barev je tu opravdu hodně. A není na první pohled tady z toho grafu jasné, že A a F je prostě ta naše důležitá varianta. Možná bychom měli změnit styl. Možná bychom měli udělat ten graf jiný. A zkusíme ho přepracovat po revizi. A graf už by mohl vypadat takhle. Tak, vytvoříme druhou verzi a ta už podle mě lépe komunikuje náš cíl. V tomto grafu je už na první pohled jasné, které dvě hodnoty jsou pro nás důležité. A to tedy hodnota varianta A a E. Ty jsou zvýrazněné červenou barvou. A i kdyby tady nebyl žádný další text, tak vlastně graf obstojí sám o sobě. Navíc dodáme správné popisky. Takže název grafu je návrh zúžení produktového portfolia. Pod názvem vysvětlíme, co jsme tím vlastně myslíme. Na základě porovnání dat o prodeji se ukazují jako ekonomicky nezajímavé výrobky ve variantě A a E. A zároveň dáme kvalitní popisek dolů. Máme tady několik malých grafů a každá část zvýrazňuje jeden typ výrobku. A jasně si je z toho na první pohled vidět, že právě varianta A a E už nejsou úplně kvalitní. Jsou to ty ekonomicky nezajímavé. Tak, aby to vypadalo v praxi, když budete nějaký graf sami vytvářet. Bohužel, jak už asi pochopíte nebo chápete, vytvořit kvalitní graf není úplně snadné. Není to věc, na kterou byste se nemuseli třeba vůbec zamyslet. Pokud chcete vytvořit kvalitní graf a chcete ověřit, že ten graf je opravdu kvalitní, a měl by ten graf obstát i sám o sobě a být srozumitelný. Můžete ten svůj graf vytáhnout z vašeho textu a předložit ho někomu, kdo nečetl vaši práci nebo vaši bakalářku, a ten graf by sám o sobě měl být natolik vypovídající, že ten člověk ho pochopí. Pokud ho opravdu pochopí, tak jste na dobré cestě a asi jste na to kápli. Dál, jako poslední část této prezentace, vám ukážu několik příkladů z praxe, na kterých si ukážeme nějaké chyby na grafech a to, jak by se daly jako ty grafy vylepšit. Něco už budu možná trochu opakovat, ale to opakování je matka moudrosti. Máme tu tři příklady. Na prvním příkladu vidíme sloupcový graf. Hodnoty jsou seřazené od největšího po nejmenší, to je určitě plus. Ale trochu problematické je oddělení legendy od jednotlivých sloupců. Tady vidíte, že legenda, kde jsou popsány jednotlivé barvy, jsou daleko od sloupců. A pokud bych chtěl zjistit kategorii D, její hodnotu, tak musím přeskakovat očima od legendy ke sloupcům. A to dělá pochopení grafu složitým. Navíc je tady využito příliš mnoho barev. Někdy je dobré možná položit sloupce horizontálně. Když ten graf přiděláme do této podoby, tak můžu přiřadit legendu přímo k jednotlivým sloupcům, teď, když jsou položené horizontálně, a navíc jsem omezila barvy. Takže místo teďka všech barev duhy, tu máme vlastně odstíny jedné barvy od nejtmavšího po nejsvětlejší. Tímhle způsobem se ten graf stává jednodušším, a možná i trochu elegantnějším a modernějším a rozhodně lépe srozumitelný. Další příklad už na první pohled obsahuje spoustu chyb. V prvé řadě je to zbytečný 3D efekt, zbytečné vodící čáry, které tvoří vlastně to pozadí.
Vzhledem k tomu, že všechny sloupce tvoří 100% a u jednotlivých složek těch sloupců jsou i vepsány přesná procenta, tak je to navíc úplně, ale úplně zbytečné. Vůbec není jasné, co je cílem tohoto grafu a co se nám snaží sdělit. Popisek je akorát graf 12, ostatní služby, a my si opravdu musíme dělat vlastní analýzu, podrobnou analýzu, a co vlastně tady z toho mám jako získat. Co si z toho mám vzít. Zkusme to lépe. Tak, a když vytvoříme novou verzi tohoto grafu, tak využijeme i nadpis k tomu, abychom jasně sdělili, oč nám jde. Tedy čtenáři nevědí o důležitých službách knihovny. Zvýrazníme to, co je pro nás důležité, tedy červenou barvou, a zbytek necháme šedý. Odstraníme veškerou grafiku navíc. Legenda musí být stranou, ta už by se nám tam nevešla, když máme popsané jednotlivé sloupce. Ale i tak je tento graf už jasně srozumitelný. My víme, že když se na to člověk podívá, tak ví, že tedy OK, čtenáři nevědí důležitých službách knihovny a že ta asi nejdůležitější služba, na kterou je tato práce zaměřená, jsou rešeršní služby, o kterých neví 90% lidí. A to je hodně, zbytek jsme mohli vyrušit. Půjdeme na poslední příklad. Poslední příklad je koláčový graf. A znovu, je tu zbytečný 3D efekt, popisky jsou úplně mimo ten graf a nutnost udělat si analýzu při čtení zůstává také. Není jasné, co je cílem a čeho si mám všímat. Máme tu sice nadpis, kde se říká blokování nevhodného obsahu, je tu i nějaká ta citace, kde je otázka, používá knihovna blokování webových stránek s nevhodným obsahem, ale já teď bych najednou nemohla říct, kolik používá. No, protože já bych si třeba řekla, že ta zelená barva je spíš jako pozitivní protiblokování, takže to OK, tak to nepoužívá, to je správně, je to 40% a 29 tedy blokuje, ano, na všech počítačích, co je ta červená. Ano, ale jen na počítači v dětském oddělení. Je to složitá práce. Možná dokážeme vytvořit graf lepší. Po revizi by mohl graf vypadat třeba takto. Nadpisu jasně deklarujeme hlavní zjištění, co tedy jsme zjistili a co je to ta důležitá věc. Tedy, že nevhodný obsah blokuje 43% knihoven. S tím, že velká část blokuje všude, část jenom v dětském oddělení. Navíc tu můžeme použít i další jakoby podnadpis úplně dole, že 14% ze zkoumaných knihoven blokuje nevhodný obsah pouze v dětském oddělení a 29% blokuje nevhodný obsah napříč všemi odděleními. A, tak, takhle by ten graf byl zase o něco efektivnější. Samozřejmě ani všechny tyhle příklady, které tady vidíte, tak jsou opravdu z reálných bakalářek, ale ty revize, které jsme pak udělali, tak neznamená, že to je jediná možná cesta, jak udělat ten graf, jak ho vylepšit. Ale v každém případě jsou o něco jednodušší a srozumitelnější. Tady máte ještě pár využitých zdrojů, které jsem využila pro tuto prezentaci. Vytvořit kvalitní graf opravdu není jednoduché a bohužel se nelze spoléhat na to, že za vás kvalitní graf vytvoří nějaký program, třeba Excel. Automaticky. Naopak, v Excelu se často objeví grafické prvky navíc, jako je právě třeba ten 3D efekt. A váš graf pak nebude ozdobou vaší práce, ale maximálně barevnou stránkou, za kterou si připlatíte při tisku o něco navíc. Já vám přeji mnoho úspěchů při vytváření efektivní vizualizace dat a u nějakého dalšího videa na viděnou. Děkuji za pozornost.